Takže, čau čau lidi, zdraví vás na CF Game u nového dílu ze hry Assassin's Creed Rogue. Natáčím konečně další díl. No a co jsme dělali v minulém díle? No, v minulém díle upravovali no, tady tu naší loď, Morrigana. No a potom vlastně jsme, teď tam máme vlastně nový příběhový úkol, ve kterým máme najít nějakýho toho Washingtona, no, takhle. Nemyslím toho amerického prezidenta, ale myslím, že asi jinýho Washingtona. No a tak. No a já jsem si řekl, že bychom si tady v té epizodě mohli půlku epizody dát takovou pirátskou epizodu, že bychom obsadili nějaký lodě a získali bychom nějaký materiál na krásně na úpravu naší krásné lodičky, protože ono to pak docela postupem času jsou ty lodě opravdu jako těžší. No a já bych jako docela chtěl to mít trošku tu loď na lepší úrovni, ale mimochodem, tady si můžeme pozbírat na tomhle ostrůvku ještě nějaké ještě věci. Máme tady nějaký truhly. Je tady ještě rozhledna, což ta by se sem určitě hodila. Tady máme zvon, kdyby chtěli jakoby tak to jsem asi do prdele. Dobrý. Tak to bylo těsný. Jo, co tady máme ještě? Tady máme nějakou vykopávku, myslím. Co pak je tohle? Záchrana civilisty. Teď jsem ho zachraňoval už v minulý epizodě. Aha, ono se to asi neuložilo. Tak to jo. A tady je nějaká vykopávka, myslím. Jo. Nebo vykopávka. Tak, jo. Úlomek vikingského meče. Našel si úlomek. Když nazbíráš všechny, dozvíš se polu ztraceného jo, vikingského pokladu. Ale to je hodně zajímavý. Takže my, když pozbíráme tyhle nějaký všechny úlomky, tak pak dostaneme nějaký asi epický meč nebo něco na ten způsob. Což, hej. Proč po mně do píči zase míří, když se nic neudělal? Aha, já už chápu, já jsem byl v zakázaný oblasti. Tak to jo. No, toho civilistu. Já si tady chci udělat to. Tu věž. Jo, to je tamhle, OK. Tak si tady synchronizujeme tu rozhlednu, aby jsme. Protože já myslím, že až, jako nevím, jestli to je spoiler pro vás, ale myslím si, že to není úplně spoiler, až se z nás stane templář kvůli nějakým neschodám, jaksi, tak myslím, že tady ta pevnost bude je vlastně jako, že ji nemáme obsazenou, protože ona bude pod nadvládou asasínu, no a ne jako pod náma, takže. Tu vole! Fragment, to nechci chytit. Nebo tohle to není fragment, tohle je. To jsou vlastně. Aha, super. Počkej, chci si to synchronizovat. Jo, takhle, to není úplně rozhledna, to tam na druhé straně, já jsem debil. To jsou právě, takhle sbíráme nějaký písně, co potom může zpívat ta naše posádka na lodi. Což se hodí, hej. Tak, to si teda synchronizujeme. A jak bych to tak viděl? Tak, tady pozbíráme fragment. Tak, krásně teď to. Když... Jo, skočíme tam, ať ho máme. Sice teda jsem úplně nechtěl padat do vody, ale OK. Tam by mohla být někde ještě truhla, takže tam pro ní určitě dojdu. Jo, tohle to se vám ani neřek, takhle. Protože jsme samozřejmě v zamrzlých oblastích a tak. Když budu takhle díl ve vodě, tak najednou začne mi zamrzat jako obrazovka a jakoby začne jako mi ubejvat zdraví, že samozřejmě, protože jako vodoplavat v ledové vodě, to není úplně nejlepší nápad. No, tak jsem docela línej tady chodit. Přemýšlím si najít, nemám vzít člun a najít na tu naší loď a sakryš, už zase zamrzám. Co to tady je? Malby. Tuto jeskyni si můžeš plhnout svým orlým pohledem. Hm. A co to pak vznikne z toho? Jeskyni malby prozkoumej orlým pohledem a odhalí z jejich skrytý význam. Když nazbíráš všechny, tak něco udělám. A to už jsem si, jak už jsem si debil, nestihnu přečíst. Protože jsem zavostalej čurák.
Já nechápu, proč se nelez na tu loď. No nic. Ale kdyby si vylez tam, Šeji, bylo by to jaksi... Nebylo by to úplně špatný nápad, kdyby šlo vylíst. Já tady nechci chcípnout. Ty tady chceš chcípnout, proč nevyleží na tu skálu? No nic, no já to vidím, že asi možná doplujeme na naší loď a bude to. Doufám, že stihneme dojít. Jo, dobrý, hele. Tak hele, poslední živutek nám zbýval, nebo poslední jakoby čtvereček životu. No, tak já už tam asi znova nejdu. Rozhlednu máme, to je důležitý. A hlavně my tady to vlastně si zabereme znova ještě. Takže já bych to viděl, že půjdeme na nějaký lodičky, půjdeme na nějakou bytečku. A vlastně ještě v minulý epizodě jsem si všimnul, že v kapitánský kajutě... Jo. Jsem tady zpátky, no jo, to víš, že to jo. Bylo nějaký vylepšení. Takže... Co tu máme? To je naše jako kapitánská kajuta, ty, ale to je hezký. Taková skromná. Už je to zajímavý. Jo, postel tady taky máš. Jo, tady si může vylepšovat zbraně a zároveň i loď, což je dobrý. Tak, si dám vylepšit loď a koukneme se, co bychom si mohli vylepšit. Máme skoro 2000 nějakých, teď nevím, co to úplně je. Zlaťáků, budem říkat. No, a jo, pancíř trupu, takže musím mít 50 železa, no, a 70 dřeva, což my nemáme ani za nic. Když si chceme vylepšit asi další jakoby dělo, tak samozřejmě musíme mít to, tady jsme měli peníze. Přední děla, jo, ty by se taky mohli vylepšit. A tohleto, ten kloun je dobrý, že my, jakoby, když pojedeme proti nějaký lodi čelem, tak my můžeme se zrychlit a vlastně nabouráme do ní a docela jí to dá pěkný damage. Což to bychom si, když... Jo, aha, to si ani nemůžeme udělat tečko, to musíme postoupit dál v příběhu, OK. Síla dělových koulí, to se hodně hodí. A tady, explozivní střely. Ty jsou docela dobrý. Ty už můžeme používat, to ani nevím. Moždíř, ten... Jo, ten... To nějak asi... Jo, to dál příběhu postoupíme. Dobře, no tak uvidíme, co si dneska vylepšíme. Tak. A ještě tady máme meče, co se hodí ještě na šeje, protože nějaký ty mečíky by se určitě hodily nový. Meče a dýky. Jo, a ty vlastně stojí peníze, takže tady si samozřejmě můžu novej hodit, ale má jenom rychlost, teda jenom jako o jednu. To, takže to bych si možná počkal ještě na nějaký pozdější, až budeme mít víc peněz, protože ty peníze bych teď spíš chtěl investovat jako do té lodi, než jako do toho. Jo, do našich zbraní. Můžeme si koupit lodě, teda nějaký ty hezký pistolky, což tohle. O, pistole královny Anny, to je pěkný. No dobře, vidíme, takže já bych dneska teda asi vyupgradil něco, uvidíme. A uvidíme, takže jo. Tak, pojedeme. Jo, už jsem zpátky. Tady se taky dá vlastně i upravovat vzhled té lodi, jakoby myslím plachetnice. Takže si klidně, když si dáme černý plachetnice, můžeme si udělat klidně i černou perlu, tamhle z Pirátů z Karibiku, hej. Jo, a už zpíváme. Už spíš zpívá posádka. Tady bude nějaká kořist. Jo, železo. Tak jsem úplně debil. Já jsem kokot, ty bože. Jo. A co dále kohle, takže... Oho, zniž nepřátelské lodě. My máme někomu pomoct, tak to rychle, tak jdeme. Aha, dřevo, tyhle toho žel, ale no tu jo, ale na ní nemáme. Tak tu nedáme, ty, to je úplně... Briga, jo. Můžeme to zkusit, samozřejmě. Jí trošku natrhnout prdel, pokud dáme ta... Aha, ona je taky nepřátelská, no. No, jestli tohle přežijeme, uvidíme, ale docela bych to rád zkusil. Tak. Teď si poradíme tady s tebou, sviňáku. Tuhle bychom mohli jako umlátit, jo. Mám takový pocit, že tohle nedáme. Okej, okay, no to jsem si trošku blbě zatočil.
Ty jdeš úplně, hele, tady ta si jde pro popravu normálně. Víš, že tě dáme na jednu ránu, kdybych teda trošku zrychlil. Tak hele, ale tohle bychom ještě mohli možná dát. Jdeme na tyhle, protože tyhle ty to nejvíc ohrožujou. Tak. Já jsem debil. Tohle je ta, ale to je ta nejtěžší, tohleto. Že jsme teď zlikvidovali vlastně tu... My jsme teď vlastně zlikvidovali tu, co je to? Nebo tohle to je ta... Jo, to je ta 23, tak na tu jdem. A jo. Tak nic. Jsem se, že na nás letí salva. Tamhle tu si chci obsadit určitě, až ji dáme. To je ta 23, je to ten. Jo. Tak jo. Ha, splnili jsme to. Doprav do přístavu spojeneckou loď. Samozřejmě dopravíme. Ale teď si chci obsadit ty lodičky. Těšil jsem se na nějaký dneska dobrý pirátění, takže to určitě dáme. Tak jo, jdeme na vás, ty svině. Tak skoč. No, tyhle. Jo, hezky. Ježiš. Tady ten tlusťoch, toho nesnáším. Ahahaha, test, ty jsi naběh. Halo, co to bylo, ty vole. Tak, ale tohle bolelo, tak. Jo, to je ono. Další. Tady je vždycky takovej brajgl na té lodi. Tak radši, že jsme jednoho námořníka. Zabij důstojníky. Kde je nějaký důstojník? No tak pojď, ty svině. No tak pojď. Tak jo, pojď, tak pojď. Tak útoč. Ty vole, to nějak nejde. Jo, to musíme mu probit obranu. Hezky. Tak. Ty hezky padej dozadu a teď pojď. Jo, tak. O jo. Teď ty jdeš na řadu a teď ty. Ještě 15 jich musíme. Sakra, přicházíme o námořníka, což pak není dobrý. Tak pojď. Přes palubu ho hoď, dělej, to bude za... Jo. Co to je za, ty, za čuráka? To je takovej brajgl vždycky, když střílim. Tak. Jo, splnili jsme to, máme to. To bylo docela takový těžší. On je vždycky hrozný bordel vždycky, když se naloďujeme na to. Tak, co bychom se mohli udělat? No podle mě nemá cenu opravovat Morrigan. Dobře, to ještě máme dost. Protože... Jo, a nebo ji rozeberem. Jo, počkej, my ji rozebereme, získáme 1200... zlaťáků. Tak. Okidoki, takže to je hodně dobrý. To úle už je na nějaký upgrade rozhodně. Ale my tam máme ještě další jednu loď, myslím, že na obsazení. Co jsem to udělal zrovna. Takže my si ještě obsadíme jednu a potom teda dopravíme tamhle tu loď do přístavu, rozhodně. Ale tamhle ještě máme nějaký dvě lodičky na obsazení, takže to uděláme. Hele, a tam dáme námořník. Co tam kouknem. Ještě jednu určitě obsadíme, nebo já bych obsadil všechny, protože se hezky na... Hezky se to... Co to tady je? Co to bylo tady? Tak to nevím, co to je za čuráka. Aha, to není žádná značka, to je značka jako, že tady byl ten střed námořní, no dobře, no. Tak jo, ale nalodíme se teda ještě na jednu. Můžeme jít tam na tu, záleží. A myslím, že bychom ještě dneska klidně mohli jít ještě na půlku úkolu nějakýho. Takhle trošku od snajpříme. Sakra. Ten debil. Tak se doloďte, dělejte. Vždycky taková doba, když se ta loď, když tu loď přitáhne se k tamtý. Já doufám, že nás jenom, že mě teď nesejme do vody.
To je debil, ty vole. Ožušku. Takhle, hele, takhle na mě ne teda. A jo. A tak tenhle ten nešel, tak. To je takové uspokojující. Tady to bude rychlý, to je, přesekáme. Sak. Tady tenhle ten blb, tyjo, mám jenom takové málo životu, sakryš. Tak jo. Jo, už se vzdali. Tak byli by hloupí, že by se nevzdali. Tak, to máme další. Aha, aha, železo. Super. Rozeberem to, protože Morrigan máme sice půlku jednoho čtverečku, no. To nemá cenu opravovat, to radši vezmu ty peníze, sice jo. Ale tady zatím žádnou velkou nebudeme loď. Ale až postupem času se nám tady otevřou ty mise, kdy budeme moct normálně likvidovat, nebo jít na nějakou, to je přímo samostatná mise, kdy tam jsou nějaký legendární úplně lodě a my je, a prostě bude je zabít, jo. Aha, to je asi nepřítel. To je jedno, tamhle ještě jedna. Nebo to je nepřítel, ne. Nebo co to je tam? Aha, aha, to je nepřítel. To je přítel, no tak já teda, už tady asi jinou nemáme na to. Tak. Tak ji tam teda doprovodíme. Jo, jo, námořní bitva dokončeno, až jsme... Takže to jsou libry, aha, tak kdybych nebyl debil a věděl bych, jak co vypadá, tak asi bych věděl. Jsou to libry, ne zlaťáky, jak jsem říkal. Tak jo. To mám docela dobrý. A já si myslím, že teď můžeme chvilku přestat tady. A můžeme se teda vyupgradit něco v té lodičce. Na tu loď, protože to si myslím, že zase určitě zaslouží něco si hezkýho vyupgradit, takže tyjo, máme peněz. Tak. Tyjo, já chtěl ten trup vylepšit. I když toho máme dost, takže síla dělových koulí. Ne, uděláme si ty dělové koule, ty jsou podle mě docela dost důležitý. Můžeme si samozřejmě síla dělových koulí ještě jednou, to už necháme. Můžeme to ještě jednou, kolik máme? Tolik, aha, dřeva. A jo, uděláme ještě tohle. Mhm, a pancíř trupu, no to bychom ještě, to ještě ustihnem. A máme zase stejně liber jako na začátku, jako když jsme nic nezačali. Rabovat. Jo jo, už se to upgradeuje, no jo. No jako ono to teď nebude mít moc jiný vzhled, ale... Tak jo. Já myslím, že dobrý. Já bych to ještě viděl, ještě na jednu loď možná, protože docela by jsem si rád udělal ten trup. Teď teda ještě najít nějakou nejbližší. A hlavně, aby byla jako samotná. Tamhle je... Jo... No to nemá toho moc toho dřeva. Já jsem se, já jsem teď debil, já jsem se teď nekouk. Dá se tady podívat, kolik potřebuju... Jo, můžu, dobrý. Mám 3 strupů, 70 dřeva potřebujem. Máme 46, takže ještě... 24. To bych chtěl, aby to mělo hodně dřeva, ta loď. Co tamhle? To je asi spojenec? Vypadá. Tak já to asi seru. Co tam? To je nějaká samotná. No ta nemá dřevo vůbec. Tamhle to jsme se už dívali. 15. No to nepotřebuju. Co tamhle? Jo, to je ta... Železa má hodně. To celá lákavý. Co tamhle? Dřevo 10. To je na hovno všechno. Tam nemůžu zlikvidovat ten... Tak. Ha, co to tamhle je? Jo,
tady je lodí. Tady bych si vybral. Ale toho dřeva teda nikdy ty lodi nemají. Co to je? What the fuck? Co to tady je, tato loď? Jo, já už vím. To je nějaká umírající, nebo umírající loď. Ježíš, pusto kormidlo, ty vole! Já jsem tam chtěl vyskočit. Jak žádná bouře není do píči? Tak já jsem na tu loď chtěl vyskočit, tam by se něco našlo. Když žádná bouře není. No tak to sejmem. Jsem debil. Hele, ale počkej, to se ale hodí. Tamhle nějaká jedna, co si můžem nalodit. Ani jsem nic neudělal. Ne! Prdele, oni mi to zničili. Nikdo na mě střílí. Tak, dojedeme, Nestřílí na své spojence, no tak tam nemají být ty idioti. Tak se ještě nalodíme ještě na tu, když jsme tady a... A to je zajímavý, že zaháknout se člověk může. Tak jo, teda nevím, co teda měla. Jakoby za materiál. Jo, skoč tam, ty vole. Stačí. Ha! Tak jo, tak pojďte, sviňáci. Ty vole, teď jsem ho nezabil. Tak jo, co tam co měla? Dřevo neměla, do prdele. To je jedno. No, tak jo. Myslím, že tak jste teda viděli, jak ty bitvy jako probíhají. Je to docela dost zábavná věc. Dá se tady strašně, no vlastně tady hlavně se dá prostě na expit, nebo na expit získat dobře materiál i jako peníze. Jo. Takže myslím si, že jste to viděli v akci a myslím si, že bychom mohli jít na hlavní příběh. Jo. No, už necháme lodě. Ono taky není furt zábavný to hrát a... Tak jo. Co tu máme? Máme tady ten hlavní příběh, kde je? Ten je tady? Čekaj, my jsme kde? Čekaj, co? Jo, jen tak mimochodem, já jsem vám neřekl, oni jsou tady asi dvě mapy normálně. Oni jsou tady dvě mapy. Ono to je tady obrovský, tahle ta hra je fakt velká. Tady je vlastně ještě New York. Tady je New York přímo. To je tady? Severní Atlantik, ne. My musíme sem, tady je totiž mise. Takže my si tam asi hodíme... Rychlý cestování, i když teda kam si hodíme rychlý cestování? Tady asi. No počkej. Ne, já to vidím jinak, já jsem debil, co furt dělám do prdele. Takhle a jo, tady. Rychlý přesun. Dobrý. Jo. No a to je nová oblast, to je asi ještě další. Nebo co? Jo, a my tam musíme jako se asi otočit. Počkej, rychlý přesun, kdy jsem tam byl už skoro. Jožiš, to je za vlnu, ty vogy. Tak jo. Severní Atlantik, jo. Takže jdeme na nějakou novou missions. Asi se přesouváme do nové oblasti, takže ono tady těch oblastí je právě strašně moc v tom Rogue. Což jako je to dobrý, ta hra vám vydrží fakt dlouho. Asasini vždycky měli hrozně jako nadbytek obsahu, jo, vždycky to bylo. Třeba Unity, tam je tolik mini, takových těch mini misí, hrozně po té mapě, sice je to fakt všechno na jedno brdo, je to pak až nudný. Ale jako, jo, obsah jako, nemůžete si stěžovat na obsah, ale spíš to převažuje nad kvantitou, než nad kvalitou, jo.
Údolí řeky Hudson, červenec 1752. Jo. Tak jo, a my jsme teda asi v další oblasti, je to tak? No jo, my jsme v další obří, přímo obří oblasti. Tam jsou dvě velké oblasti. Puf. Tak to je hezký. A to tady ještě pak je New York, jo, v téhle hře. Takže jako, ten příběh téhle hry sice není tak dlouhý, ale ta hratelnost je dobrý. Projedeme si nějakou location, aha. Tam je nějaká lokace. Taky nějaký malý městečko, tam myslím, že bude taky úkol. Ale my tady máme hlavní úkol, takže já bych to viděl na něj. Počkej, tady bylo. Tady něco bylo. No dobře. Tak se zahákujem. Tak, vyskočíme. A jo, tak tady je taky nějaký malý městečko. Jo, tady už je větší městečko. To bude rozhodně tady zajímavý. Tak jo, jdeme teda tam. Tuto aktu si zpřístupníš, jako aktivitu, ani nevím, jako aktivitu. Jdeme na hlavní úkol. Fakt krásný městečko. Tady koukám, že je obchod se zbraněma. Ale ono ty obchody totiž ani nedávají moc jako smysl, když navrtat a odpálit. No tak teď jako nechci zrovna. A oni to jsou spojenci, já teď nevím, kdo tohle je. Já se v těch dějinách úplně jako nevyznám. Kor v těch amerických. Tak, jdeme na hlavní úkolíček. Co pak nám přichystat tentokrát? Templars desire to understand the nature of these artifacts. Their spies have called upon many doctors and other learned people in New York. They have also approached many tribes with questions. Yeah, they've been showing that manuscript far and wide. No one can read the strange writing or understand the images. We do have a name, though. We learned that Lawrence Washington sent out the manuscript. Lawrence Washington, businessman, Virginian politician, and high-ranking Templar. Oh, yes, I recently heard he was back from the West Indies. One of my men saw his major domo pick up a strange package. Then that package will be delivered to him promptly. Shay, figure out what it is and find Washington. And when you do, learn all you can. I'll prepare the Morrigan. Jo, takže dostaň se na Morrigan. No, tak tam jsme byli. Není tu náhodou nějaká ta... rozhledna? Vypadá, že ne. Vypadá, že tu žádná není. No, ho, dobrý, už jsem myslel, že chcípnu. Dobrý, nechcíp sem. Takže dobrý. A nějaká rozhledna jsem myslel, že tady bude. Bych to vzal cestou, když už jsem tady. Už tu lezu jak debil po střechách. To je jedno. Tak, jdeme na Morrigan. A tady někde je rozhledna, podle mě. Není? To je divný, ne? Fakt tady není rozhledna žádná? To je divný. Tak asi ne. Tam je nějak neba. Tak, tam jdeme. Jo, jsem zpátky, no jo. Najdi loď se zázelkou pro Washingtona. My musíme lokalizovat nějakou jeho loď. By nevím, měl být problém nějaký větší. Ale jako nechtěl bych teď tady nějaký bitky, jo. Jako, jo. Ale zase trošku se chci vyhnout tomu. Tak. Tady z těch třech lodí jedna určitě bude. To je ona? Tak to je. Nesmí mě zpozorovat, takže my musíme sledovat. Lawrence Washington is a powerful businessman, slave owner, and a leading Templar. We lost track of him about a year ago. I recently learned he was in Barbados, but I haven't been able to confirm that.
Now. Now you think he had something to do with the theft of the artifacts, don't you? I wouldn't put it past him. Hades a short voyage from Barbados. Oh, the colony certainly coincides with the arrival of the artifacts. We cannot let the Templars get control of these colonies. Whatever happens, Lawrence Washington does not survive. Co to tady za skurvený lodě? Musíme v oběd. Takhle, jo. Takhle to objedeme přes ten ostrůveček. Když teda... Bring the Morrigan around another way. I can track that package and find Washington. Tady bych zrovna jako to neriskoval. Nějaká nám hodně, jo. A my to musíme tady hezky vzít, hezky po vlastních nožkách. Až tam. Washington must die. Jo, musí chcípnout. No jasně, tak jako co asi čekám, ne? Je to Templář, tyjo, nebo myslím, že to je ten. Ho, to dobře vyšplhal. Tak, my musíme sledovat. Takže si dáme takový asasinský takový maratonek. Takový cvičeníčko, hezky. A jo. To je zajímavý, že vždycky ty překážky jsou vždycky dělané úplně přesně. Vždycky proto, aby jsme to mohli vyskákat. Jako jasně, je to v každý hře. A je to takový celá vtipný. Jo, tamhle musíme. Tak. Skoč! Ne! Prdele, kurva! A ah, dobrý. Já teď nevím, tady v té hře vím, že v Assassin's Creed Black Flag byly i krokodýly ve vodě. Tady asi ne, evidentně. No tak ono by tady asi moc ani nevydrželi. Ukradni zásilku z lodi. Jo. Takže zásilečku. Tady mám... máme ukradnout zásilku. Docela vtipný, takže... Tady nepozorovaně skočíme hezky do toho. Do košíku s nějakým senem, nebo co to je za sračku a... Hele, pojď ke mně blíž, pojď. Jo. No jo. To se mi líbí takhle. A jej můžeme takhle zahvízdat a... Tam kaž vlastně donese ten tón. Byť tam. Tak pojď sem ty vole kokoté. Jak to je vědně budou muset kuchnout asi sám. Tu prdé, tak nabrý, ne. Já jsem vám myslel, že tam vydrží. No, tak to bylo. Taky je celé jako řešení. Ale on mi tam podle mě asi ani ne... Uvodu, prdel, tam jsou dva. Teda já nevím, já si myslím, že to tady jako můžu klidně... Jo, jsem se jak jako projet tady asi sám. Čekaj, on jde sem. Kdyby byly otočený zády, já je kuchnu. Tak tam máte za to, vy svině. Tak, my musíme dojít tamhle, tady nějaká truhlička, že bych ji rovnou vzal, když už jsem tady. Tady nějaký sniper, nebo prostě... Počkej... Jo... Tu prdolo! No! Dobrý. Tak ale dost už, kurva. Pojďte. Pojď sem, pojď, pojď si pro mě. Uvidíš, co se stane. Kurva, to jsem posral. A ah, dobrý. Nikdo nic nezjistil. Vtáme ten kokutek, nevím co dělá. No, asi neuvidím, tohle to není Batmanovský senzor. Kurva. Počkej, pojď sem, jen sem pojď. No. Tak taky to je řešení samozřejmě. Já si chci dojít tamhle pro tu truhlu. Pobrat munici? Aha, munition. My vlastně můžeme tady i náboje získat. Tamhle ten kokutek mě jebe. Mě ho nejradši snipnu, když nevím, že tady nespozoruju všechny. To jsem posral. Tak to jde. Konečně, truhlička.
Jo. Že se něco ukradnul. Tak. Jo. No, myslím, že už je nemusím tady týrat dál. Debílky. Co to tady ještě je? Co to je? Já už se ti úplně nepamatuju, co tohle je, ale... Dřevo, no super. To se nám hodí na ten trup, takže já to vezmu tamhle tudy. Tyjo, tamhle jsou teda taky jako debílci úplně. A dva dokonce. Nebo počkejte. Moment. Já myslím, že už můžu rovnou na tu loď. Tady myslím, že mrznout nebudeme ve vodě, protože tady není úplně ledovej oceán, teda jako zatím. Tak, hezky pojď tajíčku, si tam hezky dojdem. Tak. Uhu, kde pak jsi, čuráčku? Aha, hoši. Já na vás nemám nervy tady, jak se blbě je, jak jde. Co dělám? Jsem debil? Jsem úplně kokot? Oni mě neviděli, jak já jdu přímo na tu loď. Vyskočím a... A jsem tady, čau. Kurva. Co to bylo easy. Uo! Dobrý. Ne, ty sem nechoď. Ty sem vůbec nechoď, do prdele. Tak. What's this? Rifle. You there? Stay. Where you are? How can that be? It makes no sound. Thanks for the present, Master Washington. Díky za dáreček. Tak to je pěkný dáreček. Vzduchovka. Vzduchová puška je účinná tichá zbraň střílející uspávací berserčí a petardové šipky, ale také uspávací berserčí a no, to nebudu číst, bomby. Pokud ji vybavíš dotečným granátometem. Bomby a šipky lze koupit v obchodech nebo vyrobit v inventáři. Aha. This is a strange surprise. Not quite what I was. Já ho radši ještě knockoutu jednou, teda pokud. Jo, takže my máme takhle vzduchovku. Tohle tady, tady ta vzduchovka vlastně byla vlastně i v Assassin's Creed Black Flag. Akorát jsme ji tam dostali mnohem později. Jo, ale to, že tady ta hra je celkově jako kratší, tak prostě už ji máte tady. Ale ono to je dobrý. Tahle ta šipka myslím je, že ty nepřátelé poštve proti sobě a tahle je prostě klasická uspávací. Což se hodí, protože můžu ho třeba uspat a mezi tím k němu dojít a potom ho prostě knockoutovat, zabít. Co se mi zrovna zlíbí. No, ale já myslím, že tady bychom tuhletu epizodu mohli zapíchnout. Myslím, že už to má něco přes půl hoďky epizodka a já prostě rád natáčím epizodky tak kolem té půl hoďky. Takže si myslím, že tady to můžeme zapíchnout a příště teda dokončíme tu misi. Najdeme toho Lawrence Washingtona a jo, můžeme pak dál postupovat v příběhu. Takže já doufám, že se vám dnešní díl z téhleté hry líbil. Zanechte like, případně dislike, pokud se vám video nelíbilo. Okomentujte mě, pokud máte něco na srdci. A jo. Příště teda doděláme tu misi a potom nevím, co tam potom je dál v té hře už. Takže jo, takže doufám, že se vám teda dnešní video líbilo a zatím čau.